O zvěřině a čorkařích. Jedno v Oltecových dobách byli na kéru u jednoho pedála Hafan s kocourem, Prča s ovco a Husa s kohoutem. Jednou, že takto věční cébrání a čekání na chálku od Imrvere zrichtovaný hospodáře přestalo bavit, a tak na slezině vygoumali, že by to chtělo krapet pro větrač kopek a zrekognoskovat terén, jestli někde nepůjdou vyčmuchat nějaký fajnový kobry. Po celodenní šontačce uprostředka hrubýho valdu, o nějakým hamru ani hláška, a kompas negomal žádné z nich. Hafan zahlásil, že by kohout mohl vyrolovat na nejvyšší stromisko a hodit špizunk, kde to fajruje. Péřovaný frajer předvedl kolmé start na špicu smrka a vrznul v oko kolem. Jak namarkoval Shine, natáhl ohryzek a zakokrhal. Kikiriki, napravo jsou nějaký blikše. Němí tváře to začuli a našmrdlali směrovku za Shinem. Jak vyšli z lesiska, hned uviděli Guču. Petrolejky tam valili naplno a hukot tam byl jak na zelňáku, když tam válčil Rudy. Zvěřina natěšená na řádný mecheche se nahrnula do fenstru a málem jí vypadly semafory. U pultu sícnovali čorkaři a zrovna se šábovali o uvolněný krupóny. Byl v tom sice aj nějaké pajtl ze zahrádek, ale regulérní lapaloma skoro jak milionové tajemné zvuk. Zoologickou zahrádku chytli Fedry, že je mukli drapno a bude mávačka životu. Jenomže z toho brouzdání po lese za celý den kozu tlačil Birger, tak se našponovala na zadní a do fenstru natlačila ten svůj fosaté karfiol. Jak měli krimoši od metylu levandulový zraky, zralí na blikony, mysleli, že si pro ně dovalil rohaté. Nechali krupicu v vodě a bičovali aus. Zvěřina po stojarních kilácích vysauněná a vylágrovaná zabrala veslama do chalupy, uvolnila bundíře a skenovala, kde jsou betle. Všichni mázli řepy do holpu a vygomli, že koza rohatá vleze do stodoly, protože ráda hryže klásky. Ovca zahanikovala. Já jsem vysazená na kaltnu, zvostanu ve forcimře. Mlsné kocor zaparkoval v kuchyni na šporhéltu. Pse jako street cocktail, které rád okusuje kostiska, si vlezl v cimře pod pong. Kikirák si vyletěl na bydlo u kamen a husa složila muskle na dvoře. Lopežníci sice vzali žuráni do lesa, ale brzo se z toho vychrochtali a začali bét minusově proladění z té krupice, kterou nechali v bodě. Měli peří z toho čerta, ale nikdo nechtěl hrát Sandokana. Ve finále z jednoho, co měl diplomatickou praxi se svazem kocóru a byl festovně na palicu, udělali delegáta a ten musel nacourat zpátky do chaty, aby progomnul, co je s lovama. V chatrčí byla řádná černota a tak Konopek nasmikoval na blind do forhausu. V ten moment ho šetlandiačka mázla kuželkou jak kladivem. Čorkař vyhodil sirénu a vzal draka do šmajchl kabinetu. Tam už byl narychtovaný kohot s tím svým kikiriki a čokl, které zaštěkal a šel mu po pedálech. Lopežníkovi se sice málem zasekla pikola, ale zahamoval a bičoval do kuchyně, kde si na něm malé tygr vylepšil manikuru. Lopežník Dylina vysmahl na dvůr, ale tam si s ním dala scuka husa a voštípala mu pastelky, že koloval Origo Štahity. Borec celé makalúzo měl teď půlky stažený, že mohl cvakat desítku drát a valil do stodoly, kde ho koza nabagrovala na rohy, že viděl cigána kouřit střelné prach. Sarka Farka už na nic nečekal, stejně měl pomalu blato na hřišti a zralé byl tak akorát na Intelligent Service a mazal palí. Když dopraskal ke kolegům, nahodil válku, co schytal za mixnu. To vám teda, borci, hlásím, že tam mě nikdo nedostane ani za všecku Goldnu a Briloše. Těžkých bormenů je tam betelná sajtna a vysadili mě rumpoleto jak baníkovci. V předsíni jsem koupil granát od bednářa, ten do mě solil baldo, v obýváku kdo sídul naval ho sem a jiné blemcá, tak, tak, tak. Chtěl jsem zbalit dekle, ale na dvůr tvrdá klika. Trtám do kuchyně, tam mě mladé baťa ufachčil šídlem akupunkturu, že mě začala valit červená. Na dvoře mě dohonil kovář a štípačkama mě vyrovnal husí kůžu. Ani ve stodole to nebyla žádná volnoběžka. Nějaké jednotné zemědělec mě popadl na vidle a mignul se mnou vozem. Už jsem myslel, že jdu do pytla a budka mě ani nebere, že nemám přefláknutý brka. Peckovačka jak svině. Nechte háky hákama a tiplujte aus jak zátopek. Já teda nemám žádný šmak na to, aby mě celé řemeslnické učňák přehodil fasádu. Ostatní koření zgomli, že jsou pomalu na hrncu, na nic nečekali a zahlásili konec směny. Jak čorkaři vzali dráhu, odhlasovala si zvěřina, že na hospodáře hážou bobek a pila valili do štatlu. Tam nejdřív zapadli k Jimovi na škopek a pak do prvního nonstopu, kde uvalili skoro všecku krupicu na automatech a ruletě. Co jim zbylo, skapalnili upadovca a nakopili kutnohorský válce. A to je finito.